Tyto kmeny utvořily nepříliš mocnou alianci, která dominovala na území Velkých jezer a části středoatlantické oblasti. Dále na jihu a na západě žili Alabamové, Kadové a kmen Tunika. Velká část z těchto kmenů nejdříve kolonistům v boji o přežití v drsných podmínkách Severní Ameriky pomáhala, což symbolizuje první díkuvzdání v roce 1621 v Plymouthu v Massachusetts. Ale brzy dostal vztah mezi Indiány a Bělochy spíše podobu konfrontace. Nejdříve mezi oběma skupinami docházelo k menším šarvátkám, aby se brzy celý konflikt zvrhl do otevřených válek. První z nich byla válka s Pegoty v roce 1637. Bojovalo se v Connecticutu a na Rhode Islandu a tato válka předznamenala způsob válčení obyvatel kontinentu, kteří sem přišli před evropskými osadníky. Když Pekotové odmítli vydat Indiány, kteří zavraždili bílého obchodníka, odpověděli puritáni útokem na hlavní pekotskou vesnici. Běloši ji vypálili a povraždili všechny její obyvatele, kterých bylo více než 500. Všechny přeživší Indiány neúnavně pronásledovali, dokud je nezabili nebo nevyhnali z oblasti. O 40 let později byla v letech 1675 až 1706 stejná taktika uplatněna znovu ve válce krále Filipa, v níž se kolonisté Nové Anglie bránili, aby nebyli zahnáni do moře. Král Filip bylo jméno, které dali puritáni náčelníkovi kmene Wampanoagů, Metacomovi. Přestože Wampanoagové platili za kmen víceméně mirumilovný, král Filip nesl příchod bělochů na kmenové území s nelibostí. V roce 1675 vedl kmen do boje proti uselíkům z Plymouthu, Massachusetts, Connecticutu a Rhode Islandu.